já tady teď budu řešit další odvodnění domu a připojení na přípojky. To znamená, že tady tu soklovou část nebo ty základové pasy, ty už jsme měli zateplený 2x10 extrémňákem z minulosti. Já jsem to tady teď překopal. Natáhnu se na to dopová folie a geotextilie. Tady v podstatě jsme na suchým podkladu, takže a na rovině, takže tady drenáže se dělat nebudou, takže natáhnou se nopový folie, geotextilie a zasype se to drtí 1632. Pod tím bude ještě položená dešťová kanalizace. To znamená, já jsem si to XPS-ko tak, jak bylo nalepený, tak jsem si ho očistil. Okolo domu je to okopaný, zhruba na šířku 30-40 cm. A já tady na to teď natáhnu ty nopový folie. Následně tam do toho položím dešťový kanalizace a nad tím se to obsype potom tu drtí. Tady mám připravenou vodu. Ta bude napojená do nádrže s dešťovou vodou do akumulačky a je to zatažený do domu do technické místnosti. Ta voda potom bude využívaná ke splachování. Já tady mám teď natažený ty nopové folie, ten horní konec, tak mám takhle montážně teď ohrnutý nahoru. Až to budeme zateplovat fasádu, tak se to narovná. Tak teď, jak je to takhle zabalený, tak to ještě obejdu s geotextílií. Mám tady 200 gramovou geotextílii a potom už se na vejšku podsype pod tu dešťovou kanalizaci vyrovnávací podsyp. Tady budeme na vyšším místě a spádu to směrem ode mě dozadu do té akumulační nádrže. Tak já tady mám nataženou i tu geotextílii a je podsypáno pod dešťovou kanalizaci. Je to podsypaný do spádu. Takže teď se do toho položí dešťová kanalizace a přesype se to. Tak já jsem tady dokončil ten výkop. Natáhnul jsem si tady do té podoměrné šachty vodu, kterou jsem měl tady připravenou u baráku ještě z doby, kdy jsem dělal základovou desku. Takže teď je to potažení tady do té šachty. A zbývá to ještě připojit potom na ten vodoměr. Já to teď zapískuju, samozřejmě se to podpískuje i pod tou hadicí, tu si přizvednu.
zasype se to vrstvou zeminy, zahutní, a na tu první vrstvu zeminy tak se dá potom výstražná folie. A tím pádem budu mít ukončený tady ten detail na tom rohu a budu moc podpískovat, dokončit to pískování pod tu dešťovou kanalizaci, která bude tady položená podél toho zatepleného základu. Loži, potom až na vrchní hranu toho zateplení těch základů, tak to budu dosypávat celým kamenivem. Tak a to samý mám v podstatě připravený na druhé straně. A teď musím ještě do stavebně koupit si nějaký kolena, odbočky a tak dále, abych to tady mohl zatáhnout. Tady je to připravený stejným způsobem. Tak a já tady mám teď dokončenou montáž těch dešťových kanalizací. Tady mám položený svodný potrubí, který se mi tady ze dvou stran zbíhá do jednoho místa a odsud to potom potáhnu do té akumulační nádrže. To potrubí já ho ještě opískuju. Tady já mám hrábnutý výkop potom protažení tady toho vodovodního potrubí, té hadice k té budoucí akumulační nádrži. Tam odsud se bude brát voda potom na splachování záchodů. A tady už mám protažený kabel v chráničce, kterou potom potáhnu taky k té nádrži na tom zapískovaném podkladu. Takže takhle je to teď připravený. Až se to všechno zapískuje, tak ještě ty základové pasy nebo to základový zdivo, tak obsypu drtí 1632 a začnu tady hrabat díru na tu akumulační nádrž. Tady jak mám ty odbočky, tak tady nade mnou tak bude ještě terasa. Ta terasa bude zastřešená, tak je tady vytažená potom odbočka na odvodnění ještě té terasy, aby byla kam dopojit. We'll be right back.
Takže já mám dokončený obsypy tím drceným kamenivem. A tady v místě, kde bude ta akumulační nádrž, tak jsem si stáhnul ornici a mám tady nakresleno, jak budu hrabat tu jámu pro tu akumulačku. To znamená, do toho se pustím zítra, chtěl bych to vykopat, nádrž osadit a napouštět jí vodou. Takže uvidíme, doufám, že tady nebude taky nějaká spodní voda. A že to bude všechno tak, jak já. Takže tohle by přibližně měla být ta správná hloubka. Já to jdu teď přeměřit, už tak se to ještě začistí. A tady už mám připravený tok, takže já to jdu doladit teď ještě. Takže takhle potom vypadá ta připravená stavební jáma pro to usazení té nádrže. Já jsem to dno té jámy vyčistil lopatou, zarovnalo se to tam, kde jsem měl nějaký prohlubně, tam jsem doházel tu hlínu, kterou jsem ručně někde zase naopak oškrábal, zahutnilo se to pěchem
Tady jsem to přisypal vrstvou drti 1632, kterou jsem srovnal na nějakou vodorovnou rovinu. Spát do nádrže tady na těch 4 metrech, nebo kolik to dělá, mám kolem 10 cm, takže to je v pořádku, takže takhle to mám připravený. A já ji tam jdu už posadit, začne se potom napouštět vodou. Až bude napuštěná vodou, může se začít obsypávat. Takhle, když mi tam neteče ta spodní voda, tak je ta práce o poznání lepší. Tohle je vždycky lepší mít někoho k sobě, kdo to trošku hrábem a porovná, ale dá se to udělat i v jednom člověku. Akorát je potřeba se s tím trošku pohrát. Aby to v té díře tak nějak trošku bylo umístěné, aby to vypadalo. Nádrž už se napouští vodou, takže až se napustí, tak se může odsypávat. Tak já jsem tady zase teď kousek pokročil. Dělám tady přípojku z plaškové kanalizace. To znamená, já jsem tady musel najít odbočku sem na parcelu, která byla 2,5 metru hluboko. Takže našel jsem odbočku. Vykopal jsem si tady jámu pro montáž plastové kanalizační šachty, ta bude mít průměr 60 cm. A mám tady vykopaný od baráku takovýhle sešup, abych se tady dopojil do té šachty. Pod tou šachtou tak já mám počtěrkováno, mám podbetonováno, teď konci tam osadím, dopojím se do toho s kanalizací z baráku. Osadím tady šachetní rouru, ta bude 3 metry dlouhá, na konci se to potom zařízne podle terénu. A začnu to postupně zasypávat a hutnit. Takže já tady mám nasazenou tu rouru. To šachetní dno tak je ještě po stranách obetonovaný.
je připojená kanalizační roura. A já to jdu teď zapískovat a začnu to obsypávat a postupně hutnit. A když jsem tady měl beton, tak jsem si ještě zabetonoval tady ty dvě základové podky, které budou tvořit základ pod přístřežkem, který tady v budoucnu vznikne. Takže když to teď bylo všechno ještě při těch základech odkopaný, tak jsem si tady připravil takhle dopředu ty dvě základové podky. Tak a tady já mám dokončenou tu kanalizační přípojku, všechno je to zasypaný, zahutněný. Teď jsem si tady udělal takový mezisklad věcí, protože vzadu není pnutí. Tady jsem si dozasypal ten předek štěrkem, ještě jsem nechal odkrytý chráničky na prostup elektřiny, hlavní přívod do domu, to budu dělat po neděli. A vzadu já jsem si zasypal tu akumulační nádrž a připojil jsem si do ní vodu, elektřinu, dešťovou kanalizaci a udělal jsem si přepas té nádrže do vsakovací jámy. Tady já teď musím přeházet všechnu tu zeminu, protože vsakovací jáma bude na místě té ornice. Takže já tady mám připojenou vodu zapískovanou, tady mám připojenou dešťovou kanalizaci, už to je teda všechno zapískované, není nic vidět. Ale tady můžeme se kouknout do té nádrže. Tak tady je vyústěná ta dešťová kanalizace. Pokud níž, tak je osazený přepad do té budoucí vsakovačky. Tady mám stočený kabel pro budoucí zahradní domek, který se dotáhne. A vevnitř mám stočený kabel pro čerpadlo. Takže takhle já to mám teď připravený. Teď už to vlastně všechno přijde zasypat zeminou, zahutnit nad tu vodu a nad tu elektřinu, tak ještě na tu první vrstvu té zeminy tak přijde výstražná folie a je to dokončený. Tak já jsem si tady vykopal vsakovací jámu, je to 5x2 metry, 2,3 metrů jí mám hlubokou. Takže tady ten prostor po ten výtok toho přepadu z té nádrže, který mám tady takhle připravený, tak vyplním kamenivem, pro ně ještě jedu, abych to dneska dokončil. Takže ten podklad vypadá dobře, je to kamenitý, ono potom teda v té větší hloubce začínají nějaký jíly, ale myslím si, že v tomhle by se to snad vsakovat mohlo. Takže to snad to bude funkční, myslím si, že ano. Thank you.
No já mám elektropřípojku, protaženou chráničkou, mám to uložený ve výkopu. Mám to prostupama protažený do baráku, kde je to vytažený v místě rozvaděče. Takže takhle si to vlastně připravený. Já to jdu zapískovat. Na první vrstvu zeminy dám potom zase folii. Tady ten volný konec, který potom přijde tady do sloupku, tak já ho tady nechávám takhle stočený, hodím na to biotextily, přehážu to pískem, aby to nebylo vidět, a elektrikář se to potom připojí. Tady tu stavbu mám dokončenou, teď se ještě odvezla tady ta zbylá zemina, ten výkopek, co tady byl. Mám tady odkopanou ornici a zarovnáno v místě, kde budou terasy. Tady je vidět ta osazená akumulačka. Tady mám šachtu na té vsakovací jámě. Takže takhle je to všechno dokončení. Já se stěhuju na další stavbu, kde budu dělat vlastně to samé, co jsem dělal tady. Tady ještě, jak to vypadá před domem.